Ahoj všichni, já vás zdravím u dalšího nedělního videa. Tohle video bude součástí nové série, pro kterou ještě nemám název, ale vy, kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, že mám výběr stories s názvem Časté otázky, kde právě dávám takovéto různé otázky, co se mě ptáte, třeba kde mám koupit box pro křečka, nebo jaký máš vlastně box pro křečka. A já jsem si říkala, že spousta lidí o tady tom výběru stories neví, spousta lidí nesleduje pořádně ani můj křeččí poradnu, nejsou schopni si ani v popisku najít, jaké otázky tam jsou a prostě podívat se na to. A tak jsem si řekla dost, já udělám zvlášť videa na jednu danou otázku. Takže ty videa budou mít třeba 3, 5, maximálně třeba 7-8 minut, záleží, jak obsáhlé tady to téma bude. A prostě na každou otázku bude jedno video jako odpověď. Takže vždycky, když se mě někdo takhle, ty už to musím říct, tak hloupě zeptá, tak mu pošlu odkaz právě na to video. Takže buďte na to připraveni. A dnešní téma bude, co mám dělat, když mě křeček kouše. První důležitá věc je, že křečka nikdy nesmíme budit. Vždycky, když si chceme hrát s křečkem, tak počkáme, až je křeček sám vzhůru. Většinou to bývá někdy kolem třeba 5., 6. hodiny, nebo někdy i později. Většinou prostě, když se stmívá a křeček už začíná mít hlad a už prostě vyráží na lov do té své ubikace. Někdy se i stane, že křečka najdete na kolotoči, jako třeba já najdu pohouše na kolotoči už třeba dopoledne, jak tam na tom sviští, takže vím, že je vzhůru, je aktivní, vnímá, takže klidně za ním můžu jít a můžu si ho vzít na ruku. V žádném případě neděláme tu chybu, že jdeme do jeho domečku, odkrýváme střechu a hrabeme přímo po křečkovi. V takovémto případě se lekne i ten nejochočenější křeček, třeba i náš bohouš začne prskat, začne křičet jak kdyby a prostě je mu to nepříjemný a má takový jako postoj, že nechce, jo? Že se bojí. Takže prosím vás, nikdy neodkrýváme střížku tam, kde křeček spí. Vždycky čekáme, až je vzhůru. Když už toho křečka zbudíte, tak si s ním hrejte co nejdéle, abyste ho pak nebudili třeba zase znovu. Prostě si s ním dlouho pohrejte a potom ho dejte do té ubikace a už s tím, že ho dneska už brát nebudete, abyste ho prostě pořád nerušili z toho spánku. On to fakt jako nesnáší. Jakmile je vzhůru, můžeme použít třeba ochočovací metodu, kterou jsem vám ukazovala ve dvou videích. Jednoduše spočívá to v tom, že si vezmete pavlsek a na ten pavlsek toho křečka lákáte. Dáte si pavlsek mezi dva prsty, jen tak mu ho prostě dáte, on si ho vezme. Ví, že tahle ruka je hodná, neublíží mu, dává mu jídlo. Křečci si tady tohle rychle zapamatujou. A potom postupně zkoušíme to, že křečka vedeme na tu ruku, aby si vzal to jídlo a potom to třeba zkusíme znovu, kdy už nemáme v ruce žádné jídlo, prostě jenom tak dáme prsty k sobě, jakože tam něco máme a vedeme ho na tu ruku. Křeček si nastoupí na ruku a my ho druhou rukou lehonce zakryjeme a pomalinku zvedneme z té ubikace. Určitě neděláme žádné prudké pohyby a určitě křečka nezvedáme někam vysoko nad zemí. Prostě nechodíme s ním třeba takhle po baráku, protože křečci hrozně rádi skáčou z těch rukou. Oni se prostě nebojí tady to. Takže vždycky s křečkem manipulujte nad postelí, nad gaučem nebo nad kobercem nad zemí. Prostě ale, aby to bylo tak, že si neublíží, když skočí dolů. A mě teď chcípl do ťas, no to si až sradu. Případy, kdy po vás křeček může vyjíždět. Těch případů je samozřejmě víc. Jsou křečci, kteří jsou ze Zverimexu, prostě jste šli do zveráku, řekli jste si, že chcete křečka, vzali jste nějakého, co tam byl. Většinou ve Zverimexech ani neví, co to je za pohlaví, jestli jsou to samičky, samci, většinou samičky bývají agresivnější. Ale co je horší, je, že třeba kolikrát si vezmete nějakého křečíka, vypadá jako džungarský, ale je to třeba nějaká kombinace džungarského a kambelovského. Takže oni to jak kdyby skřížili a jednoduše prostě ani nevíte, co to je. A tudíž je tento zvířátko takové agresivnější. Takže důležitá věc je brát křečka vždycky z chovatelské stanice. Správný chovatel pozná,
pohlaví toho křečka, ví, že vlastně od toho třetího týdne po narození už může se s tím křečkem jak kdyby mazlit, aby ten křeček byl zvyklý na tu ruku. Mafina jsem měla z chovatelské stanice. Paní si všechny křečky brala, vždycky je hleděla, ještě já jsem jí to jakoby... Já jsem byla taková, že už jsem měla blbou zkušenost po kůkým, který byl ze zveráku, takže jsem jí upozorňovala, že chci opravdu vymazleného křečka, takže klidně to tomu chovateli připomeňte, že opravdu stojíte o vymazleného křečka. Takže ta paní mě opravdu předala křečka, který byl ochočený, příjemný, prostě zlaťunký. Co se týče seznamu chovatelských stanic, to jsem vám taky někde vypisovala v nějaké křečí poradně, pokud si vzpomenu, dám to tady dolů, ale vždycky Český křeččí klub má ten seznam. Když jdete do té ubikace, chcete z toho křečka zjít, ujistěte se, že jste zrovna něco nejedli, že jste třeba nehmátli po bramburkách, po sušenkách, takže vám nevoní ruky od čokolády, prostě od nějakých dobrot, protože křeček vás může kousnout, protože si myslí, že to je jídlo, on to nemyslí špatně, prostě vás chce takzvaně ochutnat. Takže se ujistěte, že máte umyté ruce, ale pozor, neumývejte je mýdlem, protože mýdlo co? Mýdlo nám zase voní, takže zase je to lákavé pro toho křečka. Neví, jestli se jedná o jídlo, nebo to je vaše ruka. Moc můžu doporučit to, že půjdete do té ubikace a takhle tu ruku tam vymácháte v té podestýlce, protože ta podestýlka je nasátá už tím pachem toho křečka, čili ten křeček už potom, už mu to ta ruka nevadí, protože už cítí z vás to jeho teritorium. Co se týče braní toho křečka, tak jak už jsem říkala, buď takhle na tu ruku a potom, když už je ochočený, tak můžete ho normálně tak jako vzít z vrchu, ale zase tak, aby viděl, že ta ruka k němu jde, ne, že to bude jako nějaký chmat takhle ze zadu, to by se lekl snad každý, takže vždycky jemňunko z vrchu vzít ho, nabrat ho a dát si ho na tu ruku hned a už ho hladit. Křeci mají rádi, když je hladíte spíš na té zadní straně, na zádičkách, na zadečku, na té hlavě zase tak ne, to mají zase rádi králíci. Prostě každé zvíře to má jinak. A vždycky, když ho berete, tak ho nemačkejte, fakt jenom jemňunko ho vemte, protože fakt každé silné zmáčknutí ho bolí. Je to malinký tvoreček. Pak třeba říkáte, že vás zkouše, když dáte prst do klece. Většinou se třeba do ty klece takhle přes ty mříže dávaly nějaké dobroty, takže je logické, že když tam dáte prst, tak si myslí, že to je jídlo, tak po něm chňapne. Takže nestrkejte prsty do klece a jednoduše fakt jako chovejte se k tomu křečkovi s úctou, hezky ho naberte na tu ruku, vyndejte si ho. Ještě se doporučuje, že byste mohli použít třeba i rukavice v případě, že vás ten křeček opravdu kouše. Většinou oni koušou v té jejich ubikaci, když si je potom dáte někde ven, někde třeba na ten gauč, tak už nekoušou. Já jsem to tak třeba měla s kůkym. Fakt v kleci byl takový jako agresivní a potom, když jsme ho vydali na postel, tak už byl úplné zlatíčko. Každopádně myslíme na to, že křečka si vždycky získáme různými pamlsky, takže určitě nějaké dýňové semínka, slunečnicové semínka, ale samozřejmě můžete mu dát kousek třeba i masa, co vám zbylo od obědu, třeba kuřecí, potom tam je třeba bílek, mají rádi kousek sýra, prostě různě takovéto dobrůdky, tím si ho určitě získáte. Nebo třeba teďka jsou Vánoce, takže vlašské ořechy, když mu dáte třeba půlku jednoho malého vlašského ořechu, tak je to pro ně hrozná dobrota. Takže ten křeček si velice rychle zapamatuje, že ta ruka mu dává jídlo a že mu ta ruka neublíží. Je potřeba tady toto opakovat každý den, maximálně každý druhý den, když třeba už 3 týdny k tomu křečkovi nejdete, tak on na vás zapomene, on zapomene, co to bylo za velkou ruku, která ke mně pořád chodila. Takže opravdu dodržujte tam nějaký režim, ať si na to ten křeček zvykne. Pozor na to, když dáváte křečka do rukou malým dětem, za mě teda vůbec nepatří pro děti křeček, ale dobře, pořád jsou takový rodiče, kteří je kupujou a každopádně zase, ať si to dítě vezme toho křečka hezky do rukou, jemně, a má ho třeba na tou postelí, protože kolikrát se stane, že ten křeček třeba ho kousne a to dítě se lekne a odhodí křečka. Samozřejmě to může způsobit i jeho smrt. Takže prosím vás velice, velice opatrně. Co se týče mláďat, já se teda nezabývám nějakým krytím, ani žádnou chovatelskou stanici neplánuji, neměla jsem nic.
ale vždycky platí, že vlastně od třetího týdne toho života už by se ti křižci měli brát do ruk, měli by si na to, na toho člověka zvykat, aby právě byli připraveni do těch nových domovů. Protože třeba když už ho začnete brát ve čtvrtém, pátém týdnu a později, tak už ti křečci se budou bát té velké ruky, nebudou vědět, co to je. Prostě když mají těch tři týdny, tak jsou to ještě takové jako děti, takže je pro ně jednodušší si zvyknout na nějaké nové podněty, než když už jsou dospělí. Tak a to by bylo z tohoto tématu všechno. Pokud by vás napadla nějaká otázka, s kterou se nejčastěji setkáváte vy, nebo která vás často napadá, nebo nevíte si s něčím rady, napište to dolů do komentářů a já budu tady tyhle videa točit častěji a budu je sem dávat třeba i v průběhu týdne, nebude to vyloženě jenom takové nedělní video. Chci, aby tady na tomto kanále byly opravdu dostatečné informace pro všechny, co začínají s těma křečkama, ale i pro ty, co třeba křečka mají a najednou zjišťují, že dělají něco blbě. Takže se mějte nádherně, užijte si příští týden pěkné Vánoce, ať dostanete všechno, na co jste se těšili. Určitě, kdo ještě plánujete nějaké věci pro křečky kupovat, zase projděte si tady tento kanál dostatečně, ať jste na to všechno připravení. Takže co víc vám popřát, hezké Vánoce!